Tak dámy a pánové, dovolte mi, abych vás opět přivítal u mého Let's Play pokračování na hru Overlord 2. Tak, my jsme vlastně skončili někde v džungli. Ano, jak momentálně jsem se vrátil speciálně do hradu, jenom proto, abych věděl, co se změnilo, co se změnilo. Dámy a pánové, my máme dost věcí. 11 000. Dámy a pánové, než půjdeme něco někam někde tvořit, tak já se podívám. Dostali jsme nějaký nový věci na upgrade. Taky speciálně věž něco dostal, tak to zčekneme rovnou hnedka, dámy a pánové, jsme si jistí, co jsme vlastně dostali. Možná to tam bude víc, než se mi bude líbit, za ty prachy to bude 100% nechutný. Co já vím, dámy a pánové, tak jsem potřeboval minulý let, protože jsem potřeboval 4 na něco a 7,5 na něco. A teď jsme dostali ještě další věci, takže pozor na keše, je toho fakt moc. Si těším, až tady Empire postaví banku, abych ji mohl vybrat, protože to jediný mi asi čeká. Tak dobře, dáme pane, tady nám svítí druhý kužel. Tak, asi čeknu, cože to je vlastně, o dobrka. Břitva, to je klasický meč, jednička. Popravčí, to je sekera. Žár, to je speciální nějaký meč speciální. Brnění, to bychom si měli vzít, dáme, protože je to za těch 7,5. Tak, co tady mám, zlé oko. Suroviny, ano. Dvojnásobnou hotonu, životní síla zdvojnásobuje. Ano. Momentálně nepotřebuji úplně, berserk. Další sekera. Čaroděj. Při zabítí protivníka doplní manu, ale to by nemuselo být špatné, Tento pacat ostráveným trenem sobě skrývá zuřivou besty. Bude něco na útok asi. Pán... Aha. Tak dáme a panu asi za 5 vemu novej palca, to si mi dovolíte, to bude stát. 50 zelených, 25 gemů a 1 temný. Já si vemu palice, ať je to jasný zase. Ať to bolí. Titán bací, musí to bolet. Žádný půd sebe záchovy už je nic, jo, ještě to tam solte. Dobře, tak tohle je naše nějaká speciální další mlátička, ten má taky moc krásný lvíčka tam na tom. Nebude lvíček, nevadí, haha. Tak to nevadí, dám to, já bych si vzal element, tady je brnění bych potřeboval, za 7,5 mám 6. Potřebujeme 7,5, dobře. No a tohle akorát, že budu mít víc dvojnásobek životní formy, no, to je za 4. Dáme panele. Zatím na to kašle, na to nemáme nikdo ani nic vůbec. Co tady? Tady je úprava. Aha. Lepší hnědé na úroveň 2. Zelený. To je zase litr, dáme panele. Zatím nebudeme nějak rotit. Abych se nejradši vzal ten armor, jako jestli by mi dovolil, abych si za 7,5 vzal nejradši ten armor. Je to jasný, dáma panová. Kolebavky, haha. Tak dáma panu, já se s dovolením vrátím do své země Nordberg. Podívám se, jestli mi vesničani nepřidají něco na podporu. Se mi nedají vesničani nějaký donate a podobně. Samozřejmě dáme panu, kdo chce v reálu, může mi poslat donate. Budu za to velice vděčný. Jeden Nordbergan je ale oslyšení navštívit poslední ovládnout město Nordberg. Do Norbergiana si tam zatím necháme, dáme pane, to si tam zatím necháme, nebo zase budeme hrotit 10 úkolů najednou. Už se mi nelíbí, že jsem přijal něco v temné pustině. Jo, pak tam budeme zase vracet, nebudeme vědět proč, to bude kouzelný. Tak.
7,5, kámo, prosím, to by mohlo vít, to by tak mohlo vít. 2, 3, 7, 4, je tam, dáme pane, 7,5. Já to nebudu protahovat, já nebudu chodit 10krát, takže já jsem potřeboval tohle, to jsme vyřešili, děkuju. To šlo líp, než jsem čekal, haha. Jo, tady u toho Norbergu je dost, tam je tak litr, tam je vždycky litr, ale záleží asi kdy přijdu. Kdy pak už se mi to začalo trošku jak se stenčovat. Nevadí, dáme pane, já si udělám armor. Je pozor, že prochází vládce. Jediný fírer tohle věže. Já no nevím, jestli bych cestoval těma portálama. No ale šéfe, ten na vzniku tlaku a ty jeskyně, to nemůže spadnout. Jo, povídej. Tak si poskočíme si. Tebe. Teďka vykutáme tebe v životní velikosti, kámo. Elementární brnění. Tato praktická však elegantní zbroj poskytuje ochraně proti silám živlů, budeme více odolní. 7,5, 25 pohádkových gemů a jeden temný, dáme pane, tak to jsme využili hned dva temný. Ano. Jsem zvědavý, co to bude teda. Už to tam teče. Už to pracuje. Co dělá? Tak dáme panové, tohle brní level číslo 2. Nulová změna, nevadí. Má fungovat proti silám, proti nějaký magii má fungovat. Jsem zvědá. Zkusíme ještě zjistit nějaký info, jestli mi to řekne o tom nějaký info. Zbroj služebníků, no. Jo, má trošku víc brnění, funguje jako brnění. Ty nohy se mění. Máme větší boty. Třeba je základ. Základní sekera. První upgrade palcát, druhý upgrade palcát. Zuřivou bestii. Dobře, pán bestii jsem. Dobře, to si necháme, máme nový brnění, včetně novýho náreminíku a podobně, to je fajn. Se podívám, kolik to... 24 bych možná mohl udělat, bych rovnou bych si vzal tu helmu dál na pánu. 24 to bude dělat bez dlouho. Na to kašlem, to všechno doplníme postupně. Ty zbraně nějak rotit nebudu, dáme panové, to si prostě udělám to, co budu používat a brnění budeme dělat postupně, aby jsme nemuseli někde zase zdržovat jako s gnomama a podobně. Takže dáme panové, já jsem vyzbrojen, já jsem oblečen a jsem připraven se podívat do městečka Everlight, jestli to tak sedí. Počkej, kámo, teď jsi mě nějak totálně zradil. Se dostal někam, kam jsem neměl. Nebo respektive já jsem řešil naposled, dáme a pánové, zámek, hrad, nebo co to bylo. On mi to nechce pustit zpátky. Oblast. Loviště, Norberg, město. Kurva, proč to mačkáš tak rychle, ty čur? Já jsem to nemáčkal, jsem jenom přijel položku, ale... Nemám báru, kam jsem skočil. Sorry, no, tak prostě, co stojeme na slepo červí dírou, to může být to fatální. Norberg, no, tak to je jasný. To nevadí, Everlick. Everlickský komplex. Doufám, že mě to nehodí už do té druhé části, tam, kde jsem skončil, neskončil. Takže budu ještě u toho zámku. Ano, přesně tak, dáme pane. Tady jsme přesně potřebovali skončit. Tady jsme teda posledně dobili úl zelených, včetně nějakých... Sentinelů a podobně, tam byly taky nějaký kypřiči. To je strašný jméno, to ani opakovat nebudu. Byl nějaký hrozný prasák z důmu, z Dukena. Tak dobrý, dáme pane, našli jsme cestu, my jsme spokojeni, já jsem tady zatím nějaký deset, jenom tak kdyby náhodou jsem něco potkal, tam asi něco snad najdu. Ano, to je velice dobré, to je užitečné. Proti jednice je to k nezaplacení. Když jsem pak něco potřeboval, já jsem to tam hledal jako koko. A prostě jsem to nenašel.
Ne, prostě přijdu k bráně, k portu nebo někam a normálně se docucnu. Dáme pane, my jsme zabili berušku. Tak z toho dneska už nebudu spát, teda. Tak si teda život a to je cool, to je paráda. Tak, to je fajn, to je fajn. Pět. Jseš vylízaný debil. Mazej. Takhle. To je slušný. Myslím, že jo, když ji přejdu, tak bych ji měl zašlápnout. Tamhle nahoře je nějaký temný gem. Pozor, dáme pane jména, nacházíme cířskou legy. Jo, tam někdo slavnej. Ne! Dobře, braňte se, ale můžete všichni. Musím tak jako jim mě vzatelně pomoct. Tanky případou. Ano, náš pán démonů, nebo co to bylo, pán děsů, tak funguje dobře. To se jí na skupinky, to je fajn. A mě udržet rozestup, jako ať se zase nesformátujou. Se neformátujou, se jinak, jestli budou ve formaci, tak je to špatný. No přesně tak, tady je další. A tak dvořte. Kámo, co se nahoře, o co se snažíš, prosím tě, vysvětli mi to jenom. Ne, že bych byl úplně jako proti tobě, jenom mi to fakt nedošlo, o co ti jako šlo vůbec. Dobře, ne, jsme vyřešili, ale zase brána poprcená, tak to je jaksi zavřeno. Aha. My vidíme jaksi dva modrý symboly. To bude velice zajímavý, dámy pane, bude velice zajímavý. Ono opravdu budu levitovat a budu skákat na zem. Teda já ne, ale budu to zelený. Se všechno dopadne dobře tak, jak máš, budu zelený. Nějaký poprcaný kypřič. Ale pavouci nám přišli na pomoc, ale pane, přišli nám pavouci na pomoc. A nebo si to rozdávají mezi sebou. Vymát. Kurva, co jsme také jenom skurvili? A ah, tamhle je nějaký magic, dáme pane, tam je nějaký magic. Tak víš. Hej kámo, kam to neseš, prosím tě, ne. Je to klidně ležet někde, to je půl, pojď se podívat semka. Tamhle taky něco krásně svítí, tak uděláme, co to bude. Socha bohyně matky. Kámo, není vás tolik, kurva, chápete to? Musíte... musíte spolupracovat. Tak se nikdo nikam nedostane. Tak, jsme se probili cestu africkou džunglí. Dobrá, tady je nějaký Goldes. A ne Goldo Goldes, jo, něco jste tady zapomněl. Ten moc kouzelný už je. A tady je to jasný. Tady zase nějaká blbá brána. Tady klíč číslo červený. Ne, číslo červený, dobře. Ano, dámy a pánové, vody dneska jsou čísla i barvy stejný. No tak kámo, to přece nechceš. Tamhle červený, to mi jasný. Co je tohle do prdě, to mi vypadá ne. My musíme dostat tamhle, to víc méně jasný. Hodný kluk. Aha, ty to vezmeš domů, to bude něco zajímavého, dáme pane, to bude za kluk možná něco zajímavého. Pane, já doufám pak, že to pojede, protože mi to nějak jaksi úplně stojí, totálně mi to stojí.
To je cool, teď nevidím ani sebe. Kurva drát. Nema pane, sorry. Sorry, tohle mě taky vytáčí, to mě samotného taky maximálně vytáčí. Ty to nejde. Ale mě jsem to nepřehodil. Kurva. A nechce. Teď. Funguješ, kámo, prosím tě, funguj. Moc tě prosím, moc tě prosím. Nechceš, nevadí. Tak si se srovnej aspoň záznam do prdele. Dámy a pánové, nějaký lidi online, doufám, že to všechno funguje. Jsem rád, že jste tady, doufám, že to ale funguje. No, vy jste tam položili vydat. Katalyzátor kouzle, si ho pomocí dokáží se svými kouzly posouvat zajímavé věci. Dobře, tak jsme dostali, dámy a pánové, nějaké magic schopnosti. To pak vyzkoušíme v kovárně, ale si k ní dostaneme. Kurva, funguj ty demente, co ti zase kurva je? Jež do prdele. Tyba, já tě nechápu, kámo, já tě vůbec nechápu, prostě. No, to ti to trvalo celý týden, viď, ty demente. Kurva. Dobrý, dámy a pánové, zebrali jsme nějaký kouzla, to se pak zčekneme, co to bude. Já teda můžu zatím jenom to jedno. Už je blesk, podmanění, nebo vír a výbuch. Tak, já si teďkom najdu ten červený klíče. Zjistíme, kam ho můžeme srčit. Tam byl ten. Na to byl tam zdiška. To tam strčíme. Myslím si, že tam není, kámo. Já se chtěl zmizet. Ale pozor. Aha, takže pavouk, já jsem to úplně nesledoval. She must be controlling the little ones. We should go deeper into the temple and investigate, sire. Ano, podíváme se do jejího chrámu. Mezi pavouky s arachnofobií v hlavě. No to jo, kámo, to úplně jasný. What the fuck is that? What the fuck is that, man? To je moc kouzelný, ale já tam nepůjdu a mě taky nevíš. Haha, to je moc vtipný. Nevadí, já mám, to si vememe sebou. Ty blouky se vysadem, že mě nějak úplně nerajcujou. Doufám, že tam teda zůstanou. Je za mnou. Sledujte mapu a pojďte za mnou. A já mám, abyste pak mohli projít, aby se s tím neměl úplný problém. Ano, dej správně, kámo, dej správně. Jenom pokračuj. Tady to někde píchni. Hodné, automatika funguje, to jsem moc rád, kámo, děkuju moc. Pojďte za mnou. So, you seek to spread your darkness further afield, Scourge. Pani Frey. Ochránkyně a vládkyně lesa, Evernight, Everlight a všechno. Je to elfka a guru paní elfského lesa a jeho obyvatel. Ale uvidíme, neboj. Uvidím ti každý večer 8 ve svý ložnici. No, dobrý, ale to jsem nechtěl pomoct, otevřete mi, rychle vy otevřete, ne, všechno jenom neobříká. To není nějak velký efekt, asi nemá. Počkat, zkusím tohle. To nevypadá dobře. Tam pane, zkusím tohle. Je to pořádně na bomby! To bylo maximálně trapný, nic mi to neudělalo. No. Ne, já přesně nedozumím. Život, kámo, zase někdo něco. Kde? Funguje? Funguje? Já malinko polechtám po zadnici. Hezký, kámo.
krávo. Já bych se na něj už všichni, totál, komplet. A to je pobrdáno, pane, to je bobří, bobří. Zemně ty. Dobře. A tak, to bylo, ale nenechal nám dělat, no, nějaký nůžič malinký, jo, aspoň nějaký. Přišli jsme o zelený, to je moc pěkný, ale pane, to je moc pěkný. Tady asi na to není nic vůbec. Půjdeme rovnou dál. Modrý kvíč, bezvadný, to se hodí. Je to taky víc, není, nevadí. Můžeme zpátky, doufám, že mi otevřít zase nějaký motýlí efekt bránu. No, to bude jenom speciální přivítání od paní Frey. Takový troll. No, takový vtipný troll na začátku. Tak jo, máme, máme dojít tam. Máme to taky. Tak chodíme zase dvakrát. Dobrý, to je poukolí, to nese. Zase to pouknu. Pětka je, dvacka, dobrý. Pět a pět jich je. Jo, dobře, tak to je fajn, to je fajn. Když bylo pět a čtyři. No, ale ne, už ne. A my nemáme manu. Nevadí, jak to řešíme jinak. Jsem hlavně do středu a rychle je rozbombuj. Se nestopnu k sobě. Kubeka to stopá. Budeme pomoct. No 18 mláčí jednoho a ten nechce umřít, jo, nebo co? Ne, ne. Je tohle pana špekná. O, ten má výdrž jako ajzl. Mám na něj třetí palsár, ale panové, bum, bá, dělej. Ano, základní sekera byla první, potom první upgrade byl první a druhý upgrade je tohle. Že to je třetí zbraň v podstatě v řadě. Koukám, někdo ještě prudí, joši. Jste to vzdali, co, bez jednotky. Sranda. Dobře, není. Se mnou bude. Ty čuráku, můžeš vzít tohle, prosím tě. Nevím, kam zase plácáte se vůbec. To tady vy dva vyvádíte už. Se si lehli jako na granát, nebo co to mě vůbec zakouzlo. No, požíváme, pane, tak máme. Dostal se do chrámu. By měli vědět všichni, nejenom tak jako přes půl, že? Snad, čtyři, dva. Já nevím, o co tam půjde, dáme, pane, já si radši, než tam vlezu, tak si doplním stavy. Přece jenom tak radši, když už, jo. Víme celkem pár lidí, kdybych dopou. Ne, tam jsi megálně hyperaktivní. 25, 5, stačí. 10 bude bojovat, hnědy budou vždycky bojovat se mnou, ty mám jako nastavený. Tak aby chodil za mnou, ale musí dělat co chcou. Takže ty by měli chodit za mnou a... A jinak červený a zelený budu používat jenom když bude potřeba něco uhasit nebo někam se dostat. S touhle logickou myšlenkou jsem dohrál jedničku a fungovalo to. Mám, že to bude fungovat takhle i ve dvojce. Ale já napadne tohle. Až na ty pavouky je to fakt docela pěkný. Srte mě, vole, nemám modrý, abych vás ještě desurejšnoval. To je dobře, ráno. Chrám matky pavouku, no tak to zní kouzelně, dáme, panové, tam se podívám jednou na dovolenou.
Pozor na broučky. Ale ne. Tak aspoň jsme něco poprali, než jsme to vypadli. I believe I can fall out. Ne fall, ale fall. Jsem chtěl říct fall. Já věřím, že můžu dopadnout. Get her before she tries to liquidize your eyeballs and suck them out through your nostrils. Cože dáme, panové, cože se pokusí udělat? You choose all. Máme vodu. Nefunguje. Ty voca si vylízanej. Může jít někdo, prosím tě. Ty vylízanej nehře, já to ani nezaměřím. Ty váděl. Je banda vyzanek, tak. Dobře, dáme vole, nebudu přestírat, to jakože vím, o co go. Tímhle pustíme vodu, to je moc pěkný, to je moc pěkný, ale to nám zatím neřeší si. Kdybych se stoupil sám tady na to, to ještě nic, že ne, to je. Ještě brzo. Šlo na poslední chvíli, ale dobře. Zadíme, teď to vidě. Dobře, dáma dostala pod plamě, už se to nelíbí dál mě. Tak mazej ty čurák, na co čekáš? Chyba, já vůbec nevidím. Víš do prdele, ani se nebudu nechce hejbat, víš do ajzlu někde. Aha, malý. Vím, že stačí jeden, ale buď radši připraven. Ha, ty děvko! Já tam nechám začít, kdyby náhodou. Tam ještě víc kol, a to si nemusím prcat po druhý.
Dáma má výdrž. Já už se to nevím, jo. Jste to nikomu nedozehnali. Děle! Ty děvko malá! Ty myčo jedna! Nedrží je, dál tam. Tak pojď ty děvko a ty ch... Dělej! Pičo, dělej! Dělej, já to musím dojít sám! Zde vlastně po piče, goši. Je tam! Zabili jsme matku a královnu pavouku. Koukaj se, ty děl. Miniaturní nukleární výbuch, to má být ono. To jsme zvládli, dáme pane, podazili jsme bosse, řekněme. A na oplátku nám jsou pavouci věrný. To znamená ano, hnědy mohou jezdit na vlkách. Díky. Díky naší kámošce. Díky kámošce Keldě, což nás miluje od začátku, už máme na věži, tak s ní můžeme jezdit hnědý na vlcích a... Teď jsme mohli jít obsadit i paní pavouky. Za to může paní Juno, to za chvilku zjistíme. Dobře, takže já potřebuji hromadu zelených. Pavoučky a podobně, dobře. To se všichni každé pavoučka, je to jasný. A tak kluci, kurva, no, to je ono, to je ono. No. Je to vlastně ne, já se rád na to teď jenom prostě běž. Tak. Ne, tam tady kámo. Jsme ve finále. Ne, to jsme zvládli, to je dobrý. To je bomba. Zajímavé, že teď se nemůžu vybrat jenom pavouky. Možná si všichni zelený mají pavouka právě proto. Nemají. Tady dáme panové zlata, dobře, tedy v té lidi pro sebe dá. Připomínám, že jenom na helmu budu potřebovat litr, jo, 4 litry, jenom na helmu 4 litry a pak dál, no, uvidíme, co z toho bude chtít. Tak zebrali jsme, dáme pane, hned první katalyst, tak uvidíme, co můžeme udělat s kouzlama. Jestli se to bez dá nějak využít. Če?
pavouci jsou rozkošný. Je tady jako jenom tohle a to je všechno. Už mi to píše, že tady je hra, když si hrát nevidím. Tady by měl asi vět hrát. Ne, on je nade mnou. Takže to je jasný, tohle je zastávka. O tu radši nemáme vůbec, no jasně. Takže to je chrám pavoučí královny, dostan se do chrámu. Dostan se z chrámu, ano, do chrámu jsme se dostali, dámy pánové, vyhráli jsme bitvu. A teď se budeme muset nějak dostat ven. Tak ano, jdeme na druhý kolo, pozor teď. Tam je zdržte v kupě, hoši, je to jasný. Jaký to nestíhají, nebo mě stačí jedinej. Ne, kámo, ne. Já si čekám, že se vypál. Dobrý. Nepanikařte, všechno zvládne, váš vládce to zvládne. A když mu budete věřit a budete dělat přesně to, co bude chtít. Tyve, o co se... Dobře, nikdo se zasek, ale ostatní prošli, to je fajn. Dáme si 10. Dobře, necháme si 10 zelených, protože automaticky nebo momentálně potřebujeme ze všeho nejvíc, tak je jim dáme jim přednost. Zelený máme, jako to rozhodně. To se mi líbí. Já, panové, já nemu modlím se a doufám, že to fakt pojede všechno dobře. Je to jeden, zatím doufám, že to jede, nebo doufám, že to pak pojede, jak nevím. Že to mi chci říct jako druhá zastávka, jo, dobře. Jsme se napakovali dvakrát. Tamhle nájezd. Tak dobře, dáme pane třetí kolo. Ty vole, hoši, jako srovnejte se do prdele. Je úplně bůřkam, každý chcete jít. Pojete prostě semka. Já to potom, že jste všichni, protože absolutně nereagujete. Tohle bude složitější, kámo. Tak to je maso, jako to, co to docela jde. Bacohal. Ty jsi jeden retard, viď, kámo? Tak to je pičovina, dáme pane, to je docela hardcore. Chodí umře, já sama. To se většinou stává, když pracuješ pro Overlorda. Ty čo? On se dost blbě ovládá ten knedlík, to je jak se minionama, on prostě nereaguje občas. Jako bych doprava, kámo, bych doprava. Někam potřebuji víc.
tohle další, to je poslední. Jo, i kdyby se tam nedostal ten jeden, tak on prostě může... Ty vole, jo, jsem sice nechtěl takhle, ale dobrý. Ty vlády jste to, co nahoru, že nemůžete nikam. Čekám, že to je všechno. Ale ne, teď kriploň je vylízanej. Pět na pavou, dobře. Teď těhlej. Těhlej, dobře. To mi stačí. Takže mi to pustí ven taky ještě. To jsme nikdy jinde. Dobře, se brána. Dobře. Jsem zase automaticky zavřený. Dostal jsem se z krámu, to je perfektní, doplníme životy a podobně. Oh, dobře, dám hle, to jsem vlastně nevšiml, to zlatá skoda. To mohlo špatně skončit, že jsou mý lidi trošku vnímavější. No to chce, aby jsme šli... ...támhle dál, jako. No ne, kámo, ještě ne, nemusíš tak hyperaktivovat, moc ne tak rychle. Jsem přece jenom starší, tak jako pomalu na mě. A pozor, tady je zlato. Tak na tohle není starý nikdo na zlato. Máme čtyřku, už máme i helmu, dáme, pane, zaplacené. Co je to modrý den, pane? Vypadá na manu. Měli bychom mít tři životy, tři v základu zase, to bude základ, tři základ. Tři jsme našli, života a jeden many. Takže tady by to mělo být tři a dva many. Jestli to tady bude sedět. Pozor na nohy. Ano, mana se nám, dáme, pane, zvýšil, to je pěkný, takže v tuhle chvíli to dělá 3 plus 3 životy a 3 plus 2 many, takže máme 6 a 5, to je dobrý. Tak, dáme, panové, než se půjdeme podívat zase o kousek dál, já se vůbec zjistím, o co jde, vládní město Nordberg, no tak to asi ne, tam nejsme, navštív, puštíme město Everlight, zjistí, jak se dostat do města Everlight. Počkej, tohle mi říká někde, abych se vrátil. Jo. Stojíme tam. Jo, tam nemůžem, tam nemůžem. Město Everlight je zamčený, momentálně pro nás zamčený. Není. Není, my se tudy vrátíme a my se vrátíme do města. Chápu. Tak to je více než jednoduchý, dámy a panové. Tak mi dejte prosím vteřinku. Já se musím zase odskočit, hned budeme pokračovat, zjistíme, co tam tvoří.
Tak dámy a pánové, já jsem zpátky a můžeme pokračovat. Sorry, ještě se naliju pití, s dovolením. Tyva, ten záznam je kurva moc pozadu, se mi nelíbí. Tak, dámy a pánové, my nezjistíme, jak se dostat do města Everlight. Věčné záře a podobně. Nebo prostě budeme mu říkat maják, město maják, je to jasný. Wow, tady jsou nějaký věci. Kámo, ty jsi zbořil sochu. Myslím, že jsou všichni to. Já myslím, že já kdybych na ně poslal tohle, tak neublížím automaticky, ne, to je dobře. Nech ty kytky, kámo, ty tě tolik nevzrušujou. No dámo panové, kudy jsme tam vešli, tu jsme zase odešli. Ale tohle nádherný teda. Teda tady bych si uměl představit svoji zahradu. Takhle v babylonském stylu, podobně vysutý zahrady, to by bylo moc cool. Co není kvůli, tamhle ten praso před náma. Ani se nehni, pičuda, ani se nehni, hele. Protože na tebe nemůžeme jít tak férově. O prdele, no co jste mu odpustili, já ho vyřeším sám, radši ne. Tak, za ním mě to bolelo víc než jsem si přál. No, na tohle by možná bylo lepší mít víc zelený. Je prdel je, že já tam ani dámy a panové sám nevidím nahoru. To bude chvilku trvat, než to vzbírají. Takže zlato, dobře, když jste si každý pobrali zlato, to je dobře. Tak zlato, ještě jednu tam vlez. Tohle by mohlo být OK. Tady jsou dvě řady nahoru třeba. No. Tak dejme tomu, že tohle jsme vyčistili. Vrchnu na tu bránu a tu by asi nikam nepolezu. Dobré, neba. No, tak já si myslím, že dvakrát vzadu. Nebudeme nic zkoušet. Tady něco. Další praktické využití nových vlastností. Nic milionů. Nic, dobře, tam opak zvátky. Zelený to je zatím fajn, když ty lidmi stačí. Já úplně nehrotím. Takže vám to jde hoši. Když se nebrání, tak to celkem jde snadno. Ty jsi naprosto vyretardovaný debil, kámo. Já to chci udělat tak, aby to bylo vidět, nejenom abyste to udělali, aby to bylo taky vidět. Je tohle rozbít, ať vás to tady nepřestruje, už je vůbec. Já vůbec, jak si jdeme tady sekeru. Všichni kurva za mnou. Tak. Ti to trvalo, než ti došlo, že chci ovládat tebe, co kámo? Les. Kámo. Ty čurák, srna. Dobře, dáme pane, než mi úplně naserou, tak já to tady vyčistím. Ještě, když teda koukám, že tady něco je. Hmm.
Kámo, je tam bedna. No jo, on na ní fajruje za tenhle knedlík. Těma hoši, můžete si rozmyslet, co kdo chce dělat, protože tohle je fakt děsný jako. Teď to rozbijou úplně jasně. A jakože zlato nese půlku z vás, to vás nezajímá, že ne hoši? Nevěřím. Dobře, teď už jo. Tak, dáme panové, bych chtěl jednu věc. No. Ty čuráku, vlez tam. Kde? Ještě do hajzlu, že jste tam třeba oba mě, to úplně půl. Aha, ne, to tady je dobře. To půjdu pak dál, aby to bylo trošku viděl. Což je vraťte. Ne, necháme paní čekat, to by bylo moc špatný. Tak, jelikož zase já vím hovno, co bude, dám pane, tak si dojdu ještě tady s dovolením docáhnout. Kde to půjde nejblíž. Tady je to přímo za rohem, to je ono. To je ono, co jsem chtěl. 4, 5, 6. Jenom stěknul, tady určitě budou nějaký skopky. No, zrovna ty nejvíc odváží se tam hrnou, že jo, vždycky. Ten game, to se počítá. Tak nic, dva. Já vám to budu hoši i tak věřit, úplně krásně. Jako hezký, to nebo nějaký věc. Nevadí, já nemám pouka, to je jasný. Prvnili toho dost. Jo, jak říkám, když tam bude 8 zlata, půjdu tam radši dvakrát, nevadí. Radši, ať mám u sebe boje schopnou jednotku. Dobrá, co to máme tady? To je prázdný, prázdný. Zjistil se, jak se dostat do města, aha. Tak tady můžeme doplnit stavit, to v pohodě, to nevadí. Tady je krásný výhled, dáme panové. Zor, dole jsou nějaký šaškové. A nikdo. Co dám, pane, já jsem si přehodil čipku. Vypadá to, že zelený jsou všichni, teď spavoukovaný. Ano, propojil se na duchovní úrovni s cizí formou života. To je krásný. Ty takovýhle jedajské schopnosti fakt fungujou. Teď all, já to tady. Mně je jasný, proč tam jsou ty bedny, je to úplně záměrný. Takže já kdybych udělal tohle, je tam vyslal, tak prostě oni se zaseknou v obedny, no to je kouzelný. Tak, protože jsme se dostali z toho hnusného, z té hnusné džungle. Tak já už nefajrujte tady na mě. Já nemám rád. Ještě jsem se nenasnídal, ale už bych měl bojovat, jo? No jasný. To dám, ale jste napadnou zrovnou ze zadu, když se chce opát, tak to nevá. Ej, aj zle zhebal. Nikdo je drží naživu, dáma. Nikdo je ještě drží naživu. Tady někde nějaký ptán, tu není. Tu není náhodou někde nějaký pan Centurion a podobně. To už ti vyste jak důchodce při slevách, tyhle, když to tak uvidím. Dobře, 4, 2.
No. Pojďme to hlavu neutrhne, když půjdu dál. Vlastně, ty už ví, co chcou, už jim. No, nebo špatný kouta pro všechno. Kolečko, kámo, chci kolečko. Gor tam není, že ne, už je, Gor tam není. Greens. To se už je pavouka pěkně. Brown. Máme 30, to maximum. Takže máme 5, 5, tak to je fajn. Greens. Ale on nikdo není. Jsem na svině, hoši. Tam ale už máte s tím malinko problém. Tak to není úplně nejlepší. Co za tarasený? Na ten nás, to jako co? Co je zajímavý, že on je tam neodpadí, ve? Jako já vím vůbec, že mají problém s úrovní terénu a pojímí, ale jako tohle do nebe volající. Tam je přímo kopec a vím, co kopce prostě nejsou schopný střílet, takže to je špatný prostě. Proši. A tady lítají hlavy a podobně, ne? To není dobrý. Vyzbrojit. Oh, hosti, ale to je to. Dámy a panové, dostáváme se do Empire City. Města Everlake, pozor, ne ještě Empire, ale je to Everlake. Město v džungli, mu budem říkat. Ne, to jsou elfy, pozor. To zase řekne až potom, že já to nebudu dělat hned. Tak ano, dámy a pane, co jsme poslední hledali na tom zámečku, ty lidi, ty co byli zlí, tak byli opravdu zlí. A v tomhle městě mám zajímavou těch 10, co by teda měli psát, ale... Tak si nepřijel se hnedka, to nevadí. Mě tady prvnit nebudete, za žádnou cenu prostě. Žádná formace už, ne. Nemáte, nemáte kam utýst, to bude masakrání kombo. Prostě napadněte už za zadu všichni, já tam dojdu a normálně vám pomůžu. Zatím to vydrželi. Na rozbíj. Ať úplně funguje. Tyhle, vy máte docela slušnou almorálku, že? Takže dá z obou stran, jak jako furt držíte ještě v kupě. Tak, jsme to rozehnali, už to se brání. Tak to budou říkat. To jasně.
Zamerají na skrz. To nebude. Hlavní tlačítko, dělej! Kde oni jako jsou, nebo co jsou? Mám dva u sebe, tak... Ty večůrák, dělej! Vypal to. Dělej, já... Ne, tak já si to udělám sám, dobře. Já stejně tady vyběhnout ještě, to bude efektní. Tady je pavou, tady je pavou. To je ten pohoda, se zpátky nedostane, co tam je město? Znič chrám. Je. Já projdu, tady padá. Já nebyl úplně nejlepší na to. Sorry. Ach sorry, dáto pane, jsem málem nevydejkal. Z druhé strany by se doplňat nemůže. Chyba ta formace neuvěřitelná. Ale mají stát. To bylo ne do velkého loučku, tak se odsaď můžu rychle dostat. Vypadá líp. To projdu, ne? To projdu. Ani neuvěřitelnou morálku dám, pane, ten jeho dal zmi. Je ty legie, to fakt je legie prostě. Ale to kašlu, asi dojdu pro lidi. Radši bych tam ten sen bořil sám, a to asi neudělám. Dobře. Haha, už jsem tolik není, co ho zmrdí. Musíme stát. Nevadí. Nevadí. Tamhle jsou pavouci. Tamhle je legioš, dobře. To si vybereme hned, mrdá. Se dojdu pro jednotky, aby to bylo úplně jasný, tak asi dojdu jenom pro jednotky. Třeba nějaký zelený oprk, ale... Jenom na tě. Vidíme tě, jak se. Tak to není úplně to, co bych chtěl. Tady už jenom odejdu. Dobrý. Já bych rád tohle spíš. Už se neobnovuju, my jsme zrušili z druhé strany byl jakoby stát, ten jsme jim vzrušili, takže oni už nemají kudy chodit. Ty vole, ty ho rozkousli jak nic, dáme pane úplně. To? A jdeme na férovku. Ne, rozdrží. Nemá šanci vydržet. Ne, když mám tolik lidí u sebe. No. Bylo maximálně easy. Tady. Už dva jsou zmanipulovaný. Ale jsou pavouci, to není špatný. To nám dělá dobro a zlo, dáme pane, trošku sní. Trošku jsme natáhli jakoby dobro, to je dobrý.
Jo, že to je jeden, dva a půl a není to jeden. Trošku jsme natáhli, to je dobře. Tak, já bych radli veš. Děkuju, moc krát. Znič chrám. Ema, panové, to není úplně jasný, co po mně jsou přesně, jakoby. Bossy podrob, ano, to uděláme. Dostanu se do města Everlight. Ale tohle nevím jako jak zničit chrám, ne? Tak se po mně chceš, kámo, nebo? Nevím, proč chcete zrušit tu palmu zrovna, ale dobře. Aha, v tom bývají asi, dobře, to nevadí. Tohle tu havajskou jízdovu zrušte. Na jejich místa pověsíme lepky a střížený nápy. Taky nějaký svastiky, aby to pak mělo správný dopad a efekt. A. Elfové makaj dobře. Až pekáčkové. Amo, ty seš nahej. No sorry dám panu, já si nemůžu prostě zapálit ani. Měj po ruce instantní magii a nebudeš nikdy letovat. Ano, serky jsou instantní magie. Nahoře, tam jsou věci, kámo. To líbí, jako když hraje Mario Smash Brother, pěkně to vyzbírejte všechno. Pěkně poklady. To tam nechali. Tak, to je dobrý, pětka, to je pěkný. Tady vím, dámy a pánové, že jsem se při prvním hraní, ano, odbojku jsem dohrál jen jednou jedinkrát v životě. Vím, že tady jsem se zamotal na delší dobu, než bylo nepříjemně nutný. Nerad bych to udělal znova. Neřekli jaký. 15, 20, 30. Hamuna ptrava svítá, dámy a pánové, jdeme se podívat. Já jsem zrovna zelený. Kručok ani jenom tak plavé jako, neustý. Kuzadla dáme, pane, kusadla jsou ostrý. Tam já jsem taky nic neudělal. Dobře, někdo se to založí, dobře. Podíváme se, co je tady v krasi. Sorry, dáme, pane, nebo to je nějaké jakoby, takové jako silničko, pap, prostě, to bylo krásné. Bo ten efekt byl takový přiměřeně hezký, to bylo. Podrýv se mi to nepovedlo, nevadí. Tak, pozor, tady jsou ale... jsou hodný, hodný. Ale to postupně, tak jo. Tady konec, tam se dál nedostane, chápu. Pohoda. Pojď, já se projdu pláž, dáme panování. Já po vás nechci lístek nebo něco takového, ani zaplatit dlužka, nic, pohodě, můžete se dál opalovat. Jak přijde Lord, tak vám to teda jako vyčte, ale to... není moje práce, buďte zatím v klidu, dámy a pánové, buďte v klidu. Aha, tady je to zavřený. Tak já
aspoň o 4 mapu, až jsem teda byl. To je ten kousek. Dobré, ale... Já bych tady měl jakože vyčarovat. Já se nedostanu, to jsem to prošel. Tak mi otevří bránu, ne? Asi nějak, nebo... Jo, protože já se tam potřebuji tudy dostat, nebo někudy se tam potřebuji prostě dostat. Arena. Já mi ho pane, pozor, můžeme pak do arény, ale není naše. Pozor, tahle arena není naše, ta je Empire Zenu. To je císařská arena. A samozřejmě můžeme se do ní zapsat a můžeme v ní jakoby soutěžit. Pak můžeme klidně vyzkoušet. Tady dáma pane, se vrátím v obraz, mě to zase odjelo dolů. Nebudu špekulovat na tím, jestli to jde nebo ne, doufám, že to pojede. Ní za vládcem. Vládce vás miluje. A teď jdem spočítat, kolik teda si každý proležil a propálil. Já to nepočítám, dámy a pane, může to někdo počítat za mě, prosím vás. A tohle je život vlhka. Pozor, bábí. Tak, dobrý, dámy a pane, já nějaký mám. 2, 3, 4, 5, 6. Musí být 10, já to zkusím, uděláme i 10, tady bude HP zvyklad. 7. Více jak půlka, měla by tvoje dámy pane více jak půlka a do půlky se brání každej. Kdybych ho teď pustil, tak on prostě stane a odejde začne panikaři. 9. 10. Mám manu. Serem na to dáma pane, budem to hrotit zase až mi to dá úkol, jinak je tady všechno ovládnu a nikdo mi tu zase nezbede, nebo to bude špatný, nebo to bude maximálně špatný, zase bacha. Zajímá mě turistický ruch, tady se musím se prostě chodit. A dáma pane, tady je to někam slepá uliška. Pak ještě čeknu dolů. Dáme pane, zdá se mi to, nebo je ten zvuk trošku divný z toho rozbíjení na neba? Ne, to nebudem hrotit, to nebudem hrotit. Já tady podívám po místní flóře, fauně a tak se tady funguje. Takže na mě neskočí nějaký Lagos, jezera a podobně. Hrame se, tam je nějaký dreža. Velofa Treasure, dáme panové. Je to zase nějaký, jojojojojoj, to je zase nějaký ten kataklizm něco. Musím se vyčát. Máme pětku, to je dobrý. To by šlo. Tam to asi neodnesu, to je maximální škoda. A. Ještě dobrý. Já si obejdu pláž. Batahek, dáme pane, co se právě stalo. Já jsem do vody nešel, neměl být za mnou automaticky, takže měl se někdo zastavit u té řeky a čekat. Měli dámy a pánové čekat, nevím proč, ne, jak se nečekali. A nevadí, to nevadí, to ještě není ten největší problém. Tancuješ nebo chceš utíct? Tak to nikam nejde. Pak nikam nevedeš. Ale musím přiznat, dámy a pánové, tady bych si klidně dovolenou užil.
Tady bych si takhle dal člun, pěkně kruh, rukávky, lehl bych si do vody. Pozoroval západ meteoritů, jak by pěkně přistál meteorit. To by byla ideálka. Pozor. Na ten kruh mi přijme, jsme jak na Borneu, dáme pane. Jsme na Borneu a nemůže si to pomoct. Prostě jsme na Borneu, za chvilku někde přijde Kong a bude to jasný. Tady jsme to teda pročistili, nepročistili, tady jsme to teda jenom tak prošli, tady nic není. Tamhle teda šutrák, tomu se nedostanu, nemá modré, dáme pane, současně. Tyme to, já myslím, že máš brejle, vole, vypadá trošku cool. Neba. Takže tam mám potřebu modrý, ty ještě nemám, to všechno najdem v čase. Ta arena by mě zajímá, tam se pak podívám, dáme pane. Co provedl, že ho poslali kam, já jsem to nepřečet. No Boreus, jak se stal dětskem a nebyl schopen vykonávat svoji funkci, tak jsme ho odvolali z funkce. No do prdele. A do prdele. Tak si věří, ne? Prostě. Ty čura! Hej! Pomrdal. Napad Spencerovka jako dorázka, dobře. Neutíkej kámo, ty už nemáš právo utíct. Dobře, double. Jste mrtvý, jo, jste mrtvý. Máme mi potřebovat toto. Ty vezmu kámo jednoho. Nechci bacit jeho kámo, vůbec. Chy, čo, jsem vás rozmrt. Sorry, to bylo až nehezký ode mě. Tak, jenomže abych radši potřeboval zelený. Zelený, abych potřeboval jakýkoliv. Aha, sorry. Nejradši potřeboval nějaký minions. Takže tohle já se sám nerozbíru. Dobře. Dobře, že máte to spočítaný. Ten největší problém jsem vyřešil, to byla regenerace stráží, to je fajn, jsem si vyřešil sám, sám jsem si pomohl. Pičo, udělej ten krok, kámo, to mohlo být fatální, ty pičo. Jsem nečekal, že nebouknu teda hned. Tak. A Honzik nám vyhodil ký do vzduchu a už se nevrátí až na, zase na příští podzim. Kámo. Kámo, musí jít více stránek, musí dát více bodů. Ale nechci se kamarádi. Jo, jo, dostanu se tam. Tenhle se nemůžu položit. Začíná být trošku nemilé. To je jasný, to já se nedostanu, dokud oni ne to. Dokud tu někoho nebudu mít. Se pak podívám, až budu mít lidi. Kdy to taky dál nevede. Není absolutně nic, to nevadí. No, my potřebujeme jak si nějaký otroky dáme, pane, v tuto chvíli. Takže já zase rychle vymizím, než se tady stane něco katastrofálního. Jsem to vlastně nemusel ani líst bez nich, to nevadí, jsem neviděl. A ještě, že máme takhle krásně otevřeno, to je fajn. Máme vůbec nic. To nemá. Pět. A tady nejsou pavouci, tady jsou jen tak. Jenom nějaký pavouci. Já
Dáme a panové, já zase na druhou stranu nebudu nějak zdržovat, nebudu to procházet znova a s nima lootovat prachy nebo něco takového. Tam stejně nic není, tam jsou jenom čokolády. Takže na to mrdáme. Se rovnou podíváme, jo, tady jsou prostě krabice, to může být nějaký drobný, no. Není. Není a nebude, no, prostě neva. Už jedeme. Kam jdete? Chtěli jste bojovat, ne? Hoši, bojujte. Ale nejsou. Tak jim to zavřete, už je. Tak to zavřete, než teda se se najde další malé. Tady to projít můžete. Tak jim něco najdete. Na tom teda úplně nevěřím. 19, už jsme u někoho přišli, nebo? Absolutně nevím, dáme pane, čemu by mohl být ten ta výbušnina. Nějak nereaguje. Otevři bránu. Já si počkáme radši tady, že pak přijde ta zpátky. Dámy a pánové, můžeme se chopit útoku na město. Tamhle. Dámy a pánové, omlouvám se, dejte mi vteřinku, já si budu muset odpočet. Dejte mi chvíli, za chvilku se vrátím a hned budeme pokračovat. Nevadí, dáme panové, nic se neděje, já jsem zpátky a můžeme pokračovat. Sorry. Tak, kdo? Otevře se nám nějaký dveře. Zpíváme, kam ta brána vede. Rubu. Je to trošku nestřelený, dáme pánové, malinko tady i pro mě. Dobře, tak teď si mi dostat taky. Dáme pánové nějaký nový libeš. Ano, tak to nic. Nic je. Tak dáme pane, to by měl být čtvrtý život. Čtvrtý a dvě many. To se dívá. Aha, takže máme 35, tak to nebyl to, to byl klupá, máme 35, dáme pane. Asi to pouknu. Je to 5, no. Vaše pavouka, mluvím si ho. Tak, aby si jsme tam neplet, tak už jsi zelený, tak jsme na pavoukách. 19, 20, kam ujde 20? 5, 5, 20.
hodím šipku sem, ať mi nelítá stránka, sorry. Tam asi 25, ho, ho, to je 35 a to vyberte. Míro nešáhne na výbušninu, do prdele! Ty kokoti! Čo, neser mi. No dobrý, dejme tomu, že jsme to vybrali. Jestli tam to nějaký věci. Jdeme, co nebo nebo nebo. Dva. Dobře, pozor, cesty. Tady je dost být, jakože bránu. Otevří bránu, dělej. Dobře, dám, paní. Jsme se mohli vrátit zpátky. Tady to, bezvadný. Nechápu, co to tady je furt jako znič bránu, znič chrám. Zabij panovnici Everligu nebo si podrob. Tam moc máš dole, tady bude taky brána, že jo? Tamhle ne. To okamžitě rychle zrušíme, dáme panové, než se stane nějaký malér. Co tady už děláte? To bude maximální kombo. Kdo si se vzal? Cože, to jsem úplně nepobral, 18 špatně, cože? Ne, to jsem neúplně na to. Víš kámo, když piješ ty kořalky moc, tak potom ta matematika úplně nefunguje tak jak má. Zvána, šli jsme druhý vrata. Jenom pěkně dolů. Otevřeme bránu. Tím jednotky nepotřebujeme nějak doplakovat, to je pohoda. To projdeme, tam je díra. Pozor, to zase vezmu. Za mnou. Teď na mě útočí sami. A to byla nejhorší morálka, co jsem viděl. To je zmrdé, pojď sem. Sám, je to s tou jednu ranu. To je drá došel do světa. Kurva, bacha na ty lidi. A tam se jde do toho, to nic, to nic. Tak, tady jsme to dáme panové otevřeli konečně, takže si můžeme projít úplně dokola. Takže to máme celý hotový. No vlastně tady jsme to poprvé prošli s minionama, to jsme otevřeli. Já jsem s vládcem prošel semka, semka. Pak jsem se vrátil, pak jsem došel semka. Tady jsem tomu obešel. Tam asi nějak nemůžu zatím, tady je to zavřený. Tady jsme se vrátili, to byla jedna cesta. A někdy jsme prošli druhá cesta, tady jsem se vrátil tudy. Takže ani jste potřebu, dáme pánové. Sorry. Třeba vymyšli cikání z cesty. Pardruši. Tak a můžeme jít rovnou do finální dveří, jen jsou tady. A tady je nějaký chrám. Zničit chrám, asi to bude ono. Najdi modré služebníky, a pozor. Well, she's destined for the arena, I'm afraid. And if there's any of you left once my guards have finished, you'll be next. Guvernantka Everning. Vychovatelka a agentka říše, dámy a pánové. Pozor, pracuje s říší. To už je podle té armády víceméně jasný. Je to vychovatelka, nebo nějaká dohlížitel, opatrovnice tady asi. Na to rekreační centrum, no, to máme do prdele, už je vlastně dělá. Chyba, to nedám. A když tady do mě podprudí někdo.
Ale už se mám pouze, jo. Ale začneme bitku. Mám čas uhně, vole. Ty čo, dělejte ho vše, co máte, a dělejte na ně. Musíme projít skrz, jsem jedno, jak moc bylo to bez vás, musím projít jdeme skrz. Já jsem vládce, já projdu skrz. Tak, když tím rozbijete skrz ty dveře, ten stánu mám nic víc. Ty čuráku, vlez dovnitř, co zboř to dělej. Zbořte to, já vás musím tam dovnitř, ještě, to zbořit, kurva. Co než vezou další, zbořte to. Co tam, no zbož to. Čo ty lučišníky tady. Ty pičo, tak děláte něco, nebo co jako. Tak dáme pana, ale netuším jednu věc, my už to vychází nový a nový a nový a nový. A nejdou ani vlíz dovnitř, jako ty mý. Ano, přesně tak, přišel jsem tě zachránit, ty děvko. Ale jistě, to už jsi to dělá jenom s tím nejlepším zájmem, to my chápeme. But you would have sent me to the Juno. You're not exactly what I had in mind for a white knight, but you certainly fill your armor. Děkuju. Well. So, a kde jsou pojďek zahození po pice? In charge of Everlight now. Já si dám cíko, dáme pane Soráč. Na druhé straně jsou sudy z... sudy TNT, ale nejsem úplně přesvědčený o tom, co bys s nimi mělo říct udělat. Podrobil se s panovnici Everlight, dobře. Ale začíná být trošku divný. Zítra dáme pan, vůbec se nebrání, v tuhle chvíli se absolutně nebrání, všechno je jednoduché, maximálně jednoduché. Víš co? No to vám to ty vole trvalo, co hoši. Sedamenti. Jsme trošku zatáhli nebe. Ano, umíme řídit i počasí, dáme pánové. To není úplný joke. No vyřešit docela rychle, já jsem se s ním ani nemusel nějak srát. Tak děkuju. Chtěl původně vzít bombu a to je dost prášit, ale tak to nemám. Udělá to úplně ze všeho nejdřív, oši. Jinak se nahrám. Ne, ona bojuje s námbrám, pane, pozor, aby dostala pokoklit jako trošku. No, pozor, kam jako, tak jako... Pozor, co tam děláš vůbec. Prostě, vychovatelka mu dala na prák. Tohle. Kde se spohnul, kámo? Tohle jsme vyřešili, dám pane. Tamhle zruším ještě Centuriona.
serem na to. Ha. To taky dlouho trvá. Zničíme římskou architekturu. Chrám leží v troskách. Dobře. Vládní město Everlight. Dobře. To je ono, dáme pane. Momentálně si můžu dojít udělat lidi. Podíváme, jestli to nebylo špatný. Já vám to klidněji ukážu, dáme pane. Já vám to zase klidně ukážu. Jsme si jistý. Tak, já hledám jednu konkrétní slanku. To zase mám, jako to bych si mohl uložit, jo, když už to podhledám dokola, kde mám. Tak, asi to funguje takhle nějak, vám to klidně ukážu. Ukážu vám to česky, abych nebyl úplně necitlivý. 10 vesničenů pro mytle, to jsme udělali. Značit Norimbergu, to ještě není. Vychovatelku jsme zotročili a udělat 10 lidí Everlink městě 100. 100, 100, dobře, tak jo, no. To je ono, bombu, to bude říkat, že jste zabili druhého, pozor na to. Daleko. Zabít Everlink, zabít všechny skřítky v Everlink. Všechny skřítky. Aha, tak to tady není. Něco o tom, že bych neměl ten chrám ničit, tak to je fajn. Takže okudá jsme zjistili, dáma panové, že máme ovládnout dalších 100 lidí někde, někde. Sorry, já jsem se zabukoval vlastní okno. Doufám, že to pojede. Pičo, co máš zase za problém, tak mě mýtli. Vám, že neuvidíte v okno, nebo mě maximálně mrdne. Ne. Co ti kurva je zase, debile? Jsi moc vylízaný. Tohle nepobírám, dáme pane, to prostě nepobírám, protože se mu zase něco nelíbí. Teď. No. Tak proč kurva? Do hajzlu už. No. To fakt ne. Jsi čurák. Tak. Vezmeme si nějaký leveš. Ty vole, dáme pane, to jsem si nevšiml. Tady je nějaký hapec toho. Přesně tak pěkně narůstá, dobře. Já se to nevybrali. Tak ten jeden mě nedobrdá, ale tak dobrý no, dobrý. Tak dáme pane, já se podívám. Zabit to. Obyvatel podrobeno, Everly. Ovládní město. Ty elfy, jestli už by se to počkal. Ani vychovatelka je naše, to je fajn. To jsme dokázali i logicky přemluvit, to má by byla hodná. Já nevidím vůbec žádný rival. Já se zpátky vrátit nemůžu do města. Mají tam železnou ruku, neboj kámo, všechno je zařízený, všechno je v pohodě. Dámy a pánové, nějaký lidi online, doufám, že všechno funguje, vítejte tady. Tohle zeberu. Tak, paní ctěná dámo, Juno, Johnny, jak se jmenuješ? Že to tam bliklo. Rozhraní radnice. Dobře, podíváme se do radnice. Město Everlick. Obsat radnici Everlicku. Ano, bude nás to stát 50. Stejně jako Norimberg, zde musíme obsadit Everlight. Tak jo, za 50 je to naše. Ano, přeju si to velice moc. Obládlo si město Everlight. What? She's not coming here, is she? Oh, the more the merrier, eh, sire? Hello. To bylo v traileru, ano.
little on the dark side, no natural light, but I think I can work with this. Oh, I see you've already arranged a peasant slave as my lady in waiting. She's a bit. Pozor, je trošku frňák nahoru. The thing I'm waiting for, Empire, is for you to put a foot out of line so I can hang your carcass up on the wall. Tak doufám, že tady nebude hlomana zlamaných nechtů a vlasů vytrhaných, až se vrátím příště. Ano, dám pane, jak jsem slibil, můžu mít více dám najednou a v tuto chvíli je tady pouze Kelda, tady bloudí, protože hlavní asi... Děkuju. Já jsem si říkal, co tam vyvádíš, a mě napad krysák, do Ice Blue mě napad krysák. Bude nevadí, dáme pane, my máme 6,5. Dobře, dáme pane, dojdeme se podívat za paní Juno, jak se jí tady líbí. Zase nevím, kudy nahoru. Dobře. Dáme se, co paní Juno by si ráda přála. Tak moment. Tady je Juno a ta, tady je to a tady je to. Já se podívám prvně semka. Podíváme se za panem Morfem, co by nám tady mohl upgradeovat. Máme tu dva, jestli jsou vidět, pane, no, mě to není vidět. Jsou tam dva. Jeden nahoře, jeden dole. Už tady bylí, lítá jeden. Nebo dva. Ta jedna, nevím, měl bych mít dva. Služebníky. Neutrální, povaha. No, máme to trošku natáhnutý, dáme pane. Zvat to za. Rovnováha mezi posílením služebníku a poškozením způsobeným rázovou vlnou. To je, tak to je na kouzla. Cíl. Provláce, který má v oblibě kombinaci nadvlády a ničení. Tohle nemám ještě. Můžu svatozář. Rovnováha mezi posílením služebníků a poškozením způsobovaným rázovou vlnou. Takže to je něco na mý služebníky a něco na mý kouzla. Tohle je provádce, který má v oblibě nadvládu. Já radši nadvládu než ničení a... Aha. Tohle mi bude přidávat něco na ty... Na tu povahu. Dominate and subdue, and your spells will become better at dominating and subduing. Spells are helpful; they're rarely imaginative, sire. Crush, kill, and destroy, and your spells will turn you into a magical master of mayhem. Won't that be? Nevím, tak to jsem si nějak nevím. Tohle mi nějak nejde do hlavy úplně. Make sure you keep an eye. My jsme tam nabouchli cíl. My jsme nabouchli cíl, takže tu už máme tohle. Cíl jsme nabouchli na trojku. Jedna, dva a tady je trojka. Tady je jednička, tady je to, dvojka a trojka, to by se dělo a služebník nula. Ale bych měl mít dva do hajzlu, protože mám jeden. Služebník. Dva. Nevadí, na to kašlem. Zadli jsme se nějakou tu, máme tam zase jeden pontík, dobře. Nechápu, proč nemám dva, jako to nechápu, proč nemám dva, nevím. Tak, co tady? Temná věž. Juniny z Chochy, lvíka alkovny. A hadíku, vezmu. Jejich svíčky. Juni na postel, bych mohl. Závěs, to si vezmem. Prapory taky vyměníme. Láciu prapor, Juniny svíčky berem. A pozdoby berem. Tam pane ostalo 102 litry, prapor necháme její. Master! Nečum ty hajzle. Tady to vezmeš, tak to pak jenom ohneš. Pak tam přidáš tohle, tímhle to propojíš a pak se z toho stane tohle. Tak to bylo asi vysvětlení k tomu, co se dělo v prvním díle.
chyláku. Temná věž je upgradeovaná. Dostali jsme rovnou i odměnu. Tak, já se dojdu podívat za paní Juno a paní Keldou, jak se tady holky snáší mezi sebou. To je, mám pětku, že? Mám tři. Ty vole, já už nemám ani tu čtyřku, dojdu na tu helmu. Tam černé ve věži, tak to má být. Keldu svou dámou. You're really working that evil look. Ne, to asi úplně jedno dáme, pane. Couldn't resist me, huh? Well, you're only human, aren't you? Tak, dáme, pane, abych to vysvětlil a prosto jednoduše. Tak to funguje tak, že každá dáma mi dá nějaký bonus. Jenom toho, že se může vylepšit hrát a tak dále, tak pokud bude moje paní Kelda, ta napravo, tak budu moct se svými jednotkami hnědými jezdit na vlkách. Pokud si vezmu tuhle mojí studení, automaticky zelený budou moci ovládat pavouky. Ne jedno, ne druhý, ne oboje. Musím se vybrat, takže buď pavouky, nebo vlky. Tak zatím je to úplně jedno, nechal jsem tady to. Tak zavřít. Je tam dobře teď. Dobře, se nedělá automaticky, nevadí. Aby mi holky někam odotek, tam máme krásnou výzdobu, dámy a pánové, to se mi líbí, konečně to má nějaký špák a smrnc. Sochy jsou ostrý. Kurva, já jsem lesel někam do... Dobrý. Tak, podíváme se ještě do toho, jestli můžeme něco vyrout. Ještě ne, dáme panu ještě vteřinku strpení, sorry. Doufám, že tam zůstal ten občan, jsem něco chtěl. No, jak jsme na tom? Cesta do císařství, Norbert, ovládní město Everlake. Norbert. Já se pěnám, dáme, pane, no Norbergu, jestli můžu někoho zase rekrutovat a potom ještě Everlake, jestli můžu někoho rekrutovat. Doufám, že aspoň něco půjde. Nebo doufám, že se budu moct do toho města nějak vrátit a jako upgradeovat lidi a podobně. Tak kecám, jsem tady jenom pro prachy, jako vždycky. Zkusit, dáme, pane, my momentálně máme nastavenou paní Juno, tu druhou, kterou jsme toho, tak já zkusím si vzít dva lidi. Zkusím vlky. Tak to funguje asi, nemusí být hlavní, ale musíte jí mít na hradě asi, nebo tak to nevím. Ale mě, jako na internetu je napsáno, že se musím vybrat svůj paní, tak je to, nevím, tak je to jedno. Nevadí, fungují oboje věci, tak to je fajn. Dáme, pane, tady je 20... Lotrovců už je... Kacám, lotrovice tu nejsou. Tady už jsou všichni očarovaní, to mě tak trošku mrzí. Ale moment, my máme jednu věc, tam jsme zjistili jednu věc. A to, že jsme našli tyhle. Takže se můžeme podívat, co to tady skrývají lidi. Tady někde bylo něco zabarikádovaného, nebo respektive zaplinovaného, tak bychom to mohli hodně rychle odplynovat, tak se tam taky dostaneme. Mezi šutrama byl pak taky ten. A to ještě neudělám asi. Tady je brána zamřená z druhé strany, to chápu. Tady je tady. Jako vy všichni záříte už, to se mi nelíbí. To mi sakra moc nelíbí. Vlastně když je jenom 20 ze stovky. Tak. To jsem nečet a radši to číst nebudu. Dáme, pane, udělali jsme mini progres. Nebudeme vybírat radši jejich lotrovické domečky. Norbergské domečky. Dáme, panové, tady nějaký kuráč. To tam ještě klepný. Bacha, jde to rychlej, jde to mnohem rychlej. Já nevím, či vzdálenost nefunguje, nevadí. Tam chybí textura, tam je barák v zemi, dáme, pane, jestli vidíte, tak tamhle vzadu, jak svítí, tak... To žlutý podzemí, jak tam je barák, první patro podzemí, dobrý. Architektury vidí, jak to vystavuje. A pozor. Tady máme ten šutrák, je dobře. Zapomenu na půl, aspoň. 25. Hm.
Ale ne, nejsi kámo, nejseš, nejseš. A pozadu se mu nepřipálil křídla. Vlastně můžete vzít domů klidně. To je čtvrtá mana, dámy a panové, asi jsme vyrovnali, ještě ne. 4, tak to je třetí mana, máme 4 životy a 3 many. Kámo, co je 5? A tak jdeš, nemoc. Pičo, neříkej mi, že to nevylezeš, vole. Musíš, že to tam za to, tak no dobrý, někudy si vylez, to berem. Ne, panu, sorry, ale mi se pak nelíbí, jak ten záznam nejde prostě. Sorry dámo pane, já si refreshnu ještě rychle záznam. Já doufám, že to pojede normálně, to pojede do piči. No, nemá problém, nejce. Tak, my si otevřeme tu bránu, teda by se mohli chodit tam i zpátky, je to jasný. Aha, pozor, ten už je, jak se učarval. To nepomůže. To se mi nelíbí, dámy a pane, to se maximálně nelíbí. Já se také mohl někdy projít tady dolů. Víte, tam by měl být někde ten šutrák schovaný. To se nevíde, tak jak si myslím. Vidíme i do baráku, kde tam fakt mají věci. A pak tam je truhla a podobně. Mně se ale nelíbí, že můžu jít tady dovnitř. To radši velzem ven zase zpátky rychle. Tyva, dámy a pane, v těm Norbergu je úplný hovno. Nebo jako myslím lidí, prostě tady je 20 lidí a to je všechno. Žubovalec mě nasral. Ať někdo překvaří mozek, to by bylo špatný. 27. Tyva, dámy a pane, kde je zbytek do hajzlu? No nesnažte se mi říct něco, jako že jsem to prostě očaroval předtím a teď už mi to nedaj. Už se ani nepovažujte to vyslovit. Jsem právě čekal jako na druhou část toho města, že se ho tady otevřu, ale... Kámo, ty dolížanče, pod sajm kurva, tě ani nezaměřím. Čuráku, vlez ty schody, prosím, dělej. No tak jste dolízaný, dělej. No, hazej. Teď jim pomožte, ať to jde rychlejc. Teda mrzí mě, dáme panu, že tady nemůžu najít žádný lidi, teda, co bych ještě konvertoval. Jo, já myslím, že budou třeba i v okolí a takhle, ale prakticky nikde jsme nikoho nenašli, to je zajímavý. Dámo, tlač se! Hej! Uděláš si prdel zem, nebo... Mazej, ale já půjdu před tebou a mazej, těla, dělej. Dámy a panové, nějaký zasraný problém, nechce ani chodit se mnou. Chceš to projít, kámo, prostě projdeš, to je jedno, kudy půjdeš. Ano, tak to byla čtvrtá, dámy a panové, máme 5 života. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, tak to máme, to mi vykází. 3 a... Je to 6 a 6, takže jsme měli 3 a 3. Tady
tady všichni svítí lampa, to se mi vůbec nelíbí, že všichni svítí teda, jako to. To je špatný, to je moc špatný, že všichni svítí. Tady ještě jedna část, pozor. No, tam by se dalo listiák. Vybít zde. Já jsem na to dělal naopak, jako zůru nohama teďko. Myslímka, to bych musel tady. Tam se nedostanu. Jako sorry, kudy jsi to ty vole myslel. Pičovina. Dáme pane, já se ztratím i ve vlastním městě. Tam, že mi teď stojí jako záznam jenom protože se dívám na mapu a dobrý. Command me, O Lord. To je jediná cesta. No, nemůžu se tím úplně ven. To je zavřený, že jo? To je to zavřený. To je druhá část. Možná tuším, ale byl v tom potřeba modrý. Se vidíte, dáme pane, tamhle vzadu je zero, k němu já se dostanu. Tady vyberu. Jdi za mnou. Dobrý, aspoň jsme našli ten jeden ten, to je fajn. To moc fajn. Musím podívat na to jezero, dáme pane, to tam vypadá. Kurt, nemáme modrý, ale tak jenom se podívám. Kámo, nemohl bys někdo přestat svítit? To by mi udělalo největší radost, úplně totálně největší radost. Že jo, všichni svítí. Hlavní kluci, to tady hlídejte, to je ono. Já jsem to prošel, dáme pane, několikrát prostě. Prostě nemůže tady být nikdo, kdo nesvítí. A jestli ano, tak mě jenom nasere. Dobře, tak to je fajn. Budu si víc přesný záznamy, neboj. No, kde. Ty vole, už je. Žádný drobný nic, jo. To. Tadle mi nebíjí, tady mi nebíjí, to všichni pozor. Možná jo, možná ne, asi ne. Ale dáme pane, my jsme zebrali loď, ano. My jsme jaksi ukořistili loď. A je možný, že tady budu moc plout, ale nejsem si jistý, jestli ta loď bude tady právě. Ta loď tady jaksi není. Evidentně a záměrně. Že já nevidím, jestli by se tady dal někudy proto. Jo, tamhle bych se možná mohl přikotvit na druhé straně někde, tamhle 100% tam, to nevím. Tak tady jsme dáma po nás skončili. Já bych se mohl zkusit teleportnout na ten druhý. Norimberg a druhý se jmenuje. Jak se jmenuje do prdé, ta druhá vesnička. Vadí. Vadí, hned to zjistíme. Absolutně nic, náda zero. Tady pan Bomorius, ty čučulápí prštíček. Budíku malej. To je fakt jak děcko, ty vole. Dobrý, takže my. Co uděláme semka? Sorry, budete transformováni na baterku. Everdeck Nordhaven.
Město Norberg, Nordhaven, Norbergská svatyně. Norbergská svatyně, dámy a pánové, než já půjdu to, se mrknu semka. Jestli tady nebudou nějaký Norberčané, což by mi hodně pomohlo. Tak tady budou akorát tak elfové a podobně. Takže tady se nějak dvakrát zdržovat nemusíme. Včetně šutráků a podobně. Já myslím jakože na 40, to je až do prdele. Dobrý. Takže nic, my bysme chtěli... Nordhaven. Tak to je ono, to jsme přesně chtěli. Musíme to obcházet, máme rychlý pointy, tak to může jít rychle. No, já jsem sice na kraji, ale to nevadí. Myslím si, že tady jsou zase nějaký troláci, nevadí. Ty vadám, pane, já tady nemám ani loď. Jde mi k ničemu, tak já tam nepůjdu. Tak jak udělat Norberg, dáme a pane, mám párů zatím. Teda jako nevím, máme jich extrémně, extrémně málo na to, kolik teda chcou. Dobře, no tak jo. Já mám pocit, že to Norberg se pak vrátím někudy za den, nebo to je jedno. Everly Complex, okolí. Město Everly. Tak, podíváme se na Everly a zkusíme rekrutovat ještě nějaké. Nějaké lidi z Everlictu. Se čeknu na začátek, jestli tady někdo nechodí. Haló, pánové? Takže tady není absolutně nikdo. Zabito. Podmaněno. Podrobeno 27! Už se mi to počítá, dáma. Už jsem to počítal. Fajn, to je moc fajn. My najdeme zbytek. Doufám, že tady teda někdo bude, když to tak vidím, tak je to tu mrtvý. Koukám, že sezóna asi skončila, dámy a pánové. Co dáš, mám nějaký bordel na myši. Tak. Tak, tady by to mělo začít. Jestli to, jestli nejsou venku, tak tady by to mělo začít. Tady musí být... Lidi, no vlastně. Takže 27. Aha. Jo, tak to byl Nordberg a tady jedeme už do části, dobrý, chápu. To bude hodně many, dáma, pane, to bude hodně many. Že jsme si tak trošku dopoukli. No ne, tady je krásná pláž, dámy a pánové, nádherná pláž, plná tlouštíků. Život jako nebo mana je v pohodě, já se vždycky jdu do hradu, když už bude nejhůř. Koukám těch, kde se udělám, tak to bude fajn. Bohužel nebudu se furt hodit do bráně zpátky, ale něco uděláme mezi tím, teď je to fajn. Teda, jestli budou lidi teda, takhle dám, pane, jestli budou lidi. Take me with you, ok. Panikařte lidi, za chvilku bude všechno alright. Tak, a to bude asi předposlední, možná poslední. To jsme malinko přetápli, nevadí. Chyba půlka. Dobře, v pohodě. Jste v pohodě. Já se dojdu asi dofouknout. Lord, I am yours. Don't doubt your
Tak jsme skončili, no pane, nevadí. Jdeme to i hned napravit. Myslím, že těch 20 je dobrý. Má 20, stavit. A jsme udělali to, co v Norimbergu za chvilku. Tyvole, tam je něco špatně, dám pane. V tom Norimbergu prostě něco špatně. Prostě nevím co, ale tam je něco špatně. Ale jako, kdo mě sledoval, tak ví, že jsem Norimbarčany nezabíjel. Možná jsem je podmanil některý, jsem si zkusil tak 10% podmanit, ale to by k tomu nemělo mít vliv, ty lidi tam prostě být musí. Tak, děkuju za zdarma dobití elektromobilu. Děkuju. Mé názory mě kamo nezajímají. To hlavně postupně a logicky. No, svítí, to svítí dobře. Vybereme stejně tu pláž od začátku, ať to máme jistý, že máme fakt teda ty lidi jakoby hotový a tak dále. Tady jako někdo utíká, že jo? Začal vyrábět vzácný krystaly pro vládce, to se mi líbí. Ale tady je celká velká skupina. Jako se utopit, kámo. Ty šutry, jak mě pro nás vedou, vidíte to? Mě se prostě změní počasí a najednou... Bumba, co je to celý jinak. Dark One, cože? Tady vypadá to celkem přijatelně, lidi už. Here, the Nordberg men are all lovely and rubbish. Já jsem to věděl, ty čůko. Tady musíte všichni svítit, to je jediný možný. Ono se nějaký špekák dobře schovává, taky už je OK. Já myslím, že vzadu by být asi neměli. To nebude. Tak, dokud svítíte, je to všechno alright. Tak, jelikož tady to vzadu nikam nevede. A bude vychovatelka. Mně vypadá, že mě někdo chodil. Je vychovatelka, ano. Z tu radnici už neobsadíme, tak už je naše, jakoby to v pohodě. Neutíkejte, je to zbytečný. Nepustej ven! Uhni, tam zrovna někdo šaškuje, dělej! Je čupko, dělej! Tam zrovna někdo šaškuje. Tak, dáme pane, protože jsem to zase já čarovník prošel dokola.
Pak nemusím lítat tolikrát. Kdyby to šlo i po 20, tak to by bylo úplně nádherný. Kurva, zamířil. Jednoho. Dobře, to stíhám. Ten co vzdá, ten utíče ještě. Ne, dobrý, jsi v pohodě, ty pičo, my už úplně tip-top. Máme 40 ráno, pane, to celkem slušný. Já myslím, že to město bych měl projít, tohle bych měl projít asi teoreticky. Když tady je poslední část, tak se nejsem jistý, je to jako půlka, jako furt ještě. To dobrý, no. No má třetí. Budeme se dělat život, budeme být čtyři, ale jsou tři, to nevím. Jedno. Co je, už je nikdo někde panikaří? Tady fucká pí video. Nebož tady šíří falešné poplašné zprávy, to je trestný čin, kámo. V tom případě se trestá i smrtí, tak bacha. Jsme to líbí. Mí ovečky, hodný. Tak, to je jasný, musíme nastolit řád a pořádek, aby bylo jasný, kdo v tom městě šéfuje. Pokud má někdo jiný názor, okamžitě ho vyhostíme. Nečaruje. Take me with you. No jasně, to už je půjdete se mnou, všichni půjdete do pekla. Hehe, dáme pane, a to je ono. Jsme se skončili, protože tady je konec. Někoho ještě někde teda potkáme, takhle, ale... Taká. How could the Mother Goddess let this happen to us? On tam čaruje ty životy asi. Tak přijde, že vytváří jakoby. Vy záříte, vy jste alright. Dobře, tak to vojdeme ještě dozadu. Má pěkná hudba, ne? Tak... Ještě k tomu takový ty... Pak si připadám jak někde na dovolený, dáme pánové teďkom. Tady pak nikdo není, to prdala. Ale nevím, kam by mohlo vést. To nemám páru, dáme pane, kam tohle může vést. Taky nemám páru, kam to vede tady dole, jakoby, že. Aby se měl taky vej. Víte, tam jsou lidi. Já vím, tam se, tam se nedostane, asi nějaký dobu ještě. Jo. A to podle mě bude stejně ta brána, to se nám pak otevře nebo mý pak nějak otevře asi. Jo, protože to je jediný vstup, jestli vidíte, dáme pane, tamhle kopec a to je jediný vstup, to je údolíčko dole. Takže to nic, to nevyřešíme. Říkám, že už nejdeme asi ani žádný lidi, škoda. Takže už jsme pak prošli úplně celý město dokola. Jistě. 42, to kouzelný. Dáme pane, jsme doma a to je všechno.
A ještě někdo ječí, to je dobrý znamení. Já slyšel něco jiného, a to nevadí. Tak, hodně kámo, ty neutíkej, jsi taky v pořadí. Nordberg sounds like an awful. I haven't heard from Governor Boris lately. Do you think he's okay? Dobrý. Dobrý. Humorous coconut bikinis. Ale teďka jsem to zelený, nevadí. Mám ještě co tě, dámy a panové. Do it as you will, sire. Ano, to budu. Čas. Ano, tady už je to rostl. Tenhle naši všichni lidi září. Shodný, že tady zpracovávají ušičky. To tam a tam. Trochu ti nalomím morálku, kámo. Ještě je to celý. Dáme panové, teď už to bude to nejhorší a to je hledat mezi nima. Možná, že se tady jako postupně budou obnovovat, nebo přijdou noví a tak dále, takže prostě budeme mít zase to, ale v Norimbergu to neplatí. Právě to mě děsí, že v Norimbergu to neplatí. I don't know what Boris did wrong to get sent to a place like Nordberg. They're all terribly, terribly evil around here. Není vidět, ale svítí taky. Jsem tady chytá zlato, dobře. Ano, pane, tady každý. Although they do good slaves. Snacks, drinks. I hear the Nordberg milk is rugged. To na to tady budu čekat 8 měsíc, než to teda jako vydělá. Jo, tak jsou všichni probitý, dobitý a podobně, ale jinak nic. Zmrde! Take me with you, master. 8. Ta vychovatelka byla. I don't know what Boris did wrong to get sent to a place like Nordberg. Cocktails by the glass jugger bucket. I'm not a digger lord. I'm more of a watch other people dig person. I'm simply pausing work to bask in your dark glory, master. It's happier. Nordberg sounds like an awful place. They needed a firm. I don't know what Boris did wrong to get sent to a place like Nordberg. Třeba září úplně všichni, dva do jednoho. It is an honor to serve you and your creatures, Dark One. Don't down it all at once.
Long may the party and continue. To smíle, holka. Mother goddess, save my hands! No tak, dámy a panové, ještě aspoň jeden. Aspoň jeden. Jedno jediný blbečka tu najdu, prosím někde. Tak mi záříte, lezu. If I die, know I died for you, Dark Lord. Nordberg sounds like an awful place. They needed a firm. Evil is my middle name, sire. Ja, dobře. After Hermione. Better to be overworked and alive than underworked and dead. Tohle je hovno. Brown scats, humorous coconut bikinis. I don't know what Boris did wrong to get sent to a place like Nordberg. You know how to throw a party, sir. Tak dámy a panové, já to nebudu tady nějak rotit, nebudu natahovat zbytečně skurvený čas a podobně. Udělali jsme 49, tak máme 49, je to celá vesnice. Opravdu svítí všichni. Tak jo. Já se vrátím asi. Je to zčeknu. 48. A Norberg. 27. Tak je to víceméně jasný. V Norbergu je něco špatně, nevím, doufám, že se to nějak opraví, doufám, že se to spraví a doufám, že všechno bude alright. Chci mohl podívat ještě ven semka, ale tady jasně to nenajdu. Jsem fakt jako úplně totálně ze zájmu, jestli někdo není venku. Že dál už v tom hradě nemůžu, tady procházím dokola, tady je to zamčený. Tak já se kouknu tady k tomuhle. Aha, tam je jenom ten, tak nepodívám. Tam není teleport, tam je jenom líheň. Takže to mě nezajímá, dámy a panové, já se vrátím do hradu. Tak, jsme si podmanili dneska Everlight, to je krásný, podsvětí jdeme domů. Tak jo. Jsem doma! Tak, takže vlastně je to ovládní Everlight, dobře, takže to máme 48 ze 100, to není špatný. Tohle je o něco horší, 27 100, puštinu zatím necháme, najdím modré služebníky, tak dáme pane, příště budeme hledat modré služebníky, já se rovnou označím. Tak, na trůnu máme další dva úkoly, to si pak zčekneme, ale až bude pořadí a tak dále, dáme pane. Tak já se tady s váma pro dnešek, dáme pánové, rozloučím, doufám, že vás Overlord nějakým způsobem baví, mě to opravdu pekelně moc baví. Je to pohádkově krásný, je to kouzelný, je to všechno možný a připadám si fakt jak pánové říši. Tak dámy a pánové, mějte se krásně, můžete nechat zase koment, můžete nechat nějaký lajky, nějaký suby, nějaký subscribe, můžete, pokud budete chtít, můžete nechat i donate, dámy a pánové. Já doufám, že to hlavně funguje, že je vědět, že hlavně všechno slyšet. Mějte se krásně, dámy a pánové, a zase někdy u něčeho a nejlépe u Overlorda 2. Nazdar!